všichni takhle jdeme. Pum, jo? 3, 2, 1, pum! Pum! Ten byl náš pozdrav vždycky do videa. Fakt už to už natočit. Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska jsme tady celá sestava zase a jdeme točit další ochutnávku s tím, že jsme tu minulou ještě nezeditovali. Modrý schody na YouTube. Edituju tu druhou předtím, než jsem vůbec edital tu první, že si první nemám žádný záběr, takže nevadí, ale let's go! Mám tě natočit zatáčet. Mám tě natočit začátek? Jestli jo, tak napiš jedničku do chatu. Takže zase já jsem se... Z Polska, bro. Takže já jsem samozřejmě zase něco nakoupil, protože tady ty broke ass bitches nemají prostě na to peníze. Takže samozřejmě já jsem to musel si nakoupit, protože tady ty dva nebudou dát svoje peníze na takhle dobrou investici. Takže ukážeme si, co tady všechno máme. Kámo, to je z Polska, ne? Stalo to 49 euro. 49 euro. Když Marko mi platí 30, Mikola 8 a já si dám pusu. Hele, celý to stálo 49 zlotých, což vychází nějak na 280 korun nebo něco takového. Zase jsem vzal nějaký polský, zase ikonický by to mělo být, i když jako tady to sice něco máme i v Česku. To ne zrovna. Jako něco máme i v Česku samozřejmě, ale ochutnáme, jak to chutná v Polsku, protože tam by to pro mělo být víc crazy. Marko. Kdo se vybrat první, s kterou ochutná? Marko. Takže tady se by měl nějaký čokoládky, nějaký žele v čokoládě. No a vzal jsem od každé příchutě 3, aby se každý mohl ochutnat všechny příchutě. Má to asi nejlevnější věc z toho celého, tady se můžete podívat. OK, jde. Jakou chcete příchuť? Marakuju. OK, kolik jak se to. Wow. 3, 2, 1. Co to bombonek, kámo? No, jako takový ten banán v čokoládě, akorát, že kdyby to bylo žele. Ale jo. Jo. Ještě to je dobrý take. Škoda, že tady nemáme banán. Mně přijde, že to želej vůbec nesedí. Ten cukr, který je na tom, tak tam na to nesedí. Jinak to želé mi přijde docela v klidu. Je to, ale má takovou divnou texturu tohle, že? No jako jo. Ale tak pojďte malinu. Jako není tam dost takový rozdíl v té příchuti, podle mě. Ne, tam. On jakože jeden je malinovej a druhý je zelený. Tak počkej, musíme si nechat pomerančový nakonec. Proč? To bylo vytání to, protože... Co? Když tak oni fruity si můžeš, tak chutnáme všechny najednou. No, já už nechci. Mě to nechutná moc, no. Taky ne, tak to dáváme. Jako nevím, kdo by jako vůbec mi to nechutná. Tak pojďte ananas, ale ananas by mohl být dobrý. Ne, to je stejný. 3, 2, 1, teď. No, to chutná stejně. Ne, mělo by to dobrou, někdo by to ležel na stole, tak to nedám. Z těch 3 příchutí, tak tady to je jednoznačně nejlepší. Zatím. Ale pomeranč by mohl být ještě lepší. Musí to ale nejdřív Marko strčit do prdele. Teď. Na zdraví. To udělám stejně. Ne, jako ta chuť je dobrá. No A ta textura je úplně nechutná. Jo. Postupně jak jsem to jedl, tak to bylo lepší a lepší. Že to první bylo nejhorší určitě. Jako jo. Ne, to druhý. Malinový byl. Ne. Loru. Co to je za láhev? Protože on to napustil sem, Marko. Tak tohle. Znám z Polska, akorát, že tam to mají takový ten zahnutý normálně to nejsou takový. Plonka v té slova. Já si myslím, že to bude docela suchý takový pečivo. Bude jakoby tvrdčí, ale řekl bych, že i docela jakoby nadechaný uvnitř. To nevím. Víš, že bude úplně hrozný. Vypadá to, že je to nějaký, jak jsem říká, korpus, ale ne korpus. Těsto. No těsto, jak se říká tomu těstu? Těsto? No se tomu říká slomka pty slova. Slumka ty slova. Jdeme to ochutnat, tady máš. To je takový Markový. 3, 2, 2, 1. teď. No, to je pravdu. Takže je to sladký zase, kámo. Já jsem očekával, že to bude sladký. To je cukr, já myslím, že to je sůl, kámo. Tak co si myslíte? Pamatuju, jsem nikdy měl tady tu chuť. Nikola? Taky něco připomíná. Kámo, ten konec, ten osaz.
No jsem někde měl kámo. On to má odkaz, bro. Ochutnej to, ale on nebude vidět. On tady nežil. On tady se pteka přestěhoval. Jaký sušenky, no. Mi to připomíná. Tak. Jo. Přesně to chutná jako ty máslový sušenky, kámo. Tak Ale je ty to až vyškovaný. bez chutí, to stojí. Tam bude máslo, podle mě tam jako že hodně taky. Kámo, no to OK, není v tom vůbec máslo. Slomka ptýslova. Výroba z jicie parkoné z cukre. Skladníka. Jajsvě. Maka přesná, olej řepkavý. Cukier. So. Produkt můžeš zavírat na soc. Sazamo, mléko, oříško země, archeidové oříšky. Kolik byste dali tomu minulému těm hormonům? Jako nebo každému zvlášť nebo obecně? Já bych řekl obecně, protože to mi to chutnalo jako dost podobně. Jo, ale ten konec... S tím koncem prostě k bonbonu byl to furt stejný. Jako já si myslím, že začátek byl 3 a konec byl 6. Konec nebyl. Já si myslím, že začátek byl tak jako 1, konec byl tak 2. Ne, ale nebyl 1. 1 je třeba, kámo, Ne, 1 hovno. ne. Ne, začátek byl Já myslím, 3. že začátek byl 3 a konec byl tak 4, no. Čekaj, já bych dal konec 4,5 bych dal. To bych dal třeba To by se 5. na výš. To bych dal 5. Jo. 5 bych dal. Kolik bys dal? Já bych dal tak tomu? 6, mě to dává docela nostalgie nevím, vibes, je to dám, dobrý, dám. dokázal bych jsem to snackovat dlouho. 5. OK. Říkáme tady Crackersy mini, nevypadá to ničím Kamo special. to jak ty tucky mi to připomíná. Mě mohlo chutnat tak tucka, takový tvrdší, ale spíš víc. Že Crackersy mini, a když tak tady lajkoník, a všechny značky v tomhle videu tak jsou polský, jo? Takže si nemyslete, že nějak fejkujeme. Klidně si to vyhledejte. To by mi taky ten otevírací klip, ne? OK. Ne, tam bylo otevřete tady, vidíš, to je ta červená páska. Jdeme, OK. Tak první dáme divákům se podívat a Markovi, už jsem to viděl. To byl, no, Máme No, kečup. máme takový tucky, no. Aha. Aha. Jsou to tucky. jako jo, ale něčem jsou jinačí. Není vůbec sůl. Jako to, I když je tady napsáno, že to je solo nebo. Ale my tam mají nějaký silnější zákony na různý takový to dochucování. blend tucek a těch máslových tyčinek, těch zlatých. Dobrý, tady to mi taky nemoc nachutná, abych dal 6,5. Mu dávám 6, ale já jsem dal 6 i tomhle s tom. Okay. To nechám. Ne, 5,5, pardon, jako o půlku víc než tohle. Já 6. Já. Máme tady další věc, tady ty piškoty, polomáčinky známe asi všichni i z Česka, ale koukal jsem se na chat a prej tady ty, tady ty modrý, ty pomerančový, to by měl být prej nějak jako ikonický pro Polsko, jo. Takže jdeme zkusit? Nebo Ne. hodíme do koše? Close-up, Juanka. Close up tu. Ale já to cítím už až sem. Necítím. Dobře, mám línu. Ty kráso, ale to voní. Oh, Dej. kámo. Ne, kámo, actually. Delicie. Delicious. Kámo, Ale ten poštářek je měkčí mnohem, kámo. To bude možná dobrý, Jo, to bude možná lepší. extrémně dobrý. Kouknu stejně. To je horší, kámo. Kámo. A to je to víc suchý. Je to, jakože tý marmelády je tam stejně, ale není tak dobrá. Kámo, protože tam žele do piče. A to je ale i v těch normálních, Marko. Protože tam žele. A to je v těch normálních. No, Marko. To je dobrý. Ještě, ale musíme vyzkoušet ten lifehack. Když si okousáš tu čokoládu, necháš tu marmeládu na jazyčku a schválně jak to bude dobrý s tím. To jsem udělal, a dobrý. A to těsto není vůbec dobrý, i když je měkoušký. Protože tam marmeláda. Protože je tam normální žele. Já to mám jam, hoši. Ten vtip byl v tom, že jakoby, on řekl, že ale i marmeládu. Mikuláš mu řekl, že to je i v těch českých. Ale já jsem řekl, že já tam mám jam, protože to je další jakoby... Kámo, není to tak dobrý, mám to nějaký čul, ale není to tak dobrý. Ne, tohle fakt není dobrý. Jakože to těsto bylo fakt nadýchaný, myslel jsem si, že to bude chutnat český, ne? mnohem líp než ty naše. Já bych mu dal 5. 4, kámo. Jakože tohle mi chutnalo určitě víc než tady ty, co furt snakuje Mikola. To ne. Jo, Mně ne. prostě bych tomu dal 5,2. Tarci z nízký. To mají takový fun fact, že vlastně skoro jako 90% produkce masa v Polsku. A všech těch Okay. V Polsku se hodně jí takovýhle ty uzeniny a tak, že jo. To jo. Takže proto jsem je vzal. Ty kráso, aromatický, jako to to jo. je, kámo, ta aroma To je je, hrozně silný. ale i u všeho to bylo. Marko, to jsou polský špagety tohle vlastně. A ty se ale můžou lámat, ne? Jo. Všechny špagety se můžou lámat. Hlavně ty italský. Bez dodatku.
Takže jdeme na to. No, jo. Cheers. Jo, když to chutná jako naše kabanosky, jenom ne tolik kořenění. Jo. Prostě u všeho, kámo. Chybí mi tam ten, já mám radši ty sírový normálně. Kámo, Ne, Marko, řekni 3 slova, který umíš polsky. Kurva. Ok, ale hodnotíme, kámo. Hodnotíme. Tomu bych dal prostě, hele, český kabanosky jsou za mě třeba 8, to jsou fakt dobrý, to je jako fakt dobrá věc. Ale tady ty jsou třeba taky 6,5. Já zatím podle mě nejlepší snack, který jsme měli. Určitě, ale není to nic jako... Tak 7. Dám 7, dobře. OK, a ty? Já asi taky 7, kámo. OK. Hele, tak jdeme na to. Close up. To bude přesně jak ty Pombers, tady to budou prostě Pombers, tady to. Oh damn. Pombers jsou všude na zemi. Pročka? Ono, když kafe si dáš takhle do zadku, tak ono strašně ti to pomůže uvolnit ty chuťové buňky a díky tomu potom přestaneš Ale já tady... to někdy dělám. To, co děláme my. Nedějte doma. Já jenom profesionálové, to děláš Jo, se jo. profesionálové. Tak dobrou pojďme. chuť. Kámo, Kámo, tak to je crazy. ale to nemůžeš nic očekávat. To je prostě Pombers, ale zase bez chuti. Ale líbí se mi, že to je takový tvrdší než ty Pombers. Myslíš, jsou Pombers, ne? Takový ty medvíci, úplně stejný takový, akorát že medvíci. Okay. Takový ten snack, který si vezmeš dlouho. k té televizi, který prostě žereš bez toho, bez přemýšlet. Jak to křupe a je to tvrdý, to se mi na tom hodně líbí. Já nevím, já sám z toho mám smíšené pocity. No, je to chutná, ale zároveň nechutná. Ne, Bych tomu dal 7, já bych tomu dal 7. To maso bylo lepší. Takže kolik tomu dáš? Ne, Teska? 6,5. Tomu taky dám. Já tomu dám taky asi tak 6,5. A je to takový víc cítící prostě, já ten snack obecně jako moc nemám rád a Takže předposlední věc. tohle je ten nejvíc tradiční, a oni teda Jo. ještě mají takový, jakoby, Close který up, mají close up. jenom 2 ty díry, takhle. A tohle je fakt hodně známý. Presík. Je takový nadechaný pečivo. Neříkej. Ok, to není ASMR. Takže bude to takový jakože nadechanější, jako takový jakože bude křupat to pečivo prostě. Jako takový splátku to a jako na vršku a ze spolu jsou taky větší pláty. A já jsem tady jsou něčím namočený a nahoře je cukr. Je to fakt dobrý, sladký, ale nevím jak hodně. Takže uvidíme, jestli mi klameme pravdu. Jo, to neříkám, že to Polsko to má takhle, ale prostě tady ty krabičky se obecně špatně otvírají. Pojďme. To vždycky mě vyhrával ten snack, ten je prostě nejlepší z toho Polska. Já hrozně miluji ten nadechaný těsto. Je to mnohem lepší než tamto. A že je to jako něčím ještě předtím namočený, bo já jsem říkal vrchní a spodní strana. Ok, jdem, je větší, ještě zvládnu. Jako dal bych tomu To má líp jak ty klobásy, já bych tomu dal tyhle... Jsem dal 9. 9. Kolik ty? Chutná to líp než třeba to ty chipsy, kámo, nebo paradejné chipsy. Ale rozhodně víc než maso, tak to asi ne. Takže nějakých 6. Pro mě to maso je moc bez chuti. Já se souhlasím, já jsem taky dal tak 6,7. Nebylo to špatný, tady to. Nebylo to ani dobrý. Mám fakt rád. Jo, ale jako je to lepší než my. A bude to, já si myslím, že namáčený v medu nebo něčem takovým. To asi jo. Ale kdyby tam byla sůl místo toho cukru, tak by to bylo mnohem lepší, podle mě. A poslední věc, kterou tady máme. Prince Polo sušenky. No to bude zase chutnat zase jako Delisa, akorát, že míň sladká. Tak jaká první? Zavři oči, Marko. Ta napravo. Tuhle? Čau. Dobrý, za to vybral, Marko. Přestaň už žrát ty klobásy. Dej mi taky, kámo. Ne. Ne, kámo, Marku, už nesmíš. Takže první Marko vylosoval nám zlatou sušenku Prince Polo XXL. Nikola celou dobu tady jí, kámo. Celou dobu. No Marku. však. On furt hejbe, on nic neříká, protože má celou dobu plnou pusu. A vystřihneš to, jak tam je? Dáš tam ten close-up? Nebo já to takhle... Close-up a tak. Už to close-up. Jak se to zaostří? Já tam budu vole natočený já, jak jsem zaostřený a koukám do té kamery, jo, s černým obličejem, jo. Testo objektivně podle mě nejlepší. To je podle mě to objektivně nejlepší. Daj to? Tomu dávám 8,5. 9, kámo. Ty? Fakt. No. Ok, tak já snižuju tam ty na 8, tak tam dávám 9. Tak, Dáte na centerpiece. Hej, víš, co bylo fajn, když jsem zajet teďka Prdni si.
Pojďme dát ranking úplně všeho, každý dáme svůj list a bude to takhle vedle sebe. Ne, Marko, ne. Dole určitě Dáme bombony. to od spodního ke spodnímu? Od spodního ke dole bombony, potom ty krekry, takový ty krátký, ty trubičky, potom ty piškoty, potom tady to, tam ty ikonický, takový ty precíky divný, potom maso, potom toho psa a potom ty sušenky. Nejhorší byly ty želé. Potom, to což já tady nevidím, kámo, ty věci. Potom by jsem tam zarenkoval tyhle ty. By jsem tam dal asi ty s tím želé. Sušenky. Ty piškoty. Jo. Potom by jsem dal ty takový ty úzký. Všechno tam se skynulo snekovat celou dobu, kámo. Oni se trošku jako zlepšili ranking, že? Ale jako furt moc nejsou dobrý. Potom by jsem dal ty čipsy, to maso, potom by jsem dal ty tradiční, ty byly fakt dobrý, ty mi vždycky chutnaly. A potom to Sušenky. OK. ještě musíme ochutnat ty tradiční. Ne, to až potom. Kámo, já. A Marko, poslední hodnotní? Ty bombony na začátku. Předposlední místo dal jako ty sušenky nebo ty crackers. Jaký, ty čtverečkový? A ty čtverečkový, tyčinky. A potom bych dal tu delici. Ne. Ty chipsy, nebo fake ass chipsy. Pejsky. Potom delicie, precle, Taky ty tradiční. maso. Potom ty XXL, ten klasik. Ani jeden z nás nemá developnutý ty chuťové buňky, aby jsme dali něco jako pořádného na první místo a všichni jsme tam dali sušenky, které máme i v Praze. Takže všichni jsme tam dali ty sušenky, které máme i v Praze. Ty máme i v Praze. My vám děkujeme, že jste se koukali na naše další video. Snad tohle video vyjde nějak jako rychle. Ne jako ta italská ochutnávka. Jo, to mi připomíná, pošlete mi ty soubory, prosím. Já už Ještě jednou, nebudu ještě jednou, potřebovat prosím, posílat, ještě jednou. kámo. Tak my vám děkujeme teda za vaši pozornost. Děkujeme za vaši pozornost, co to je za hovno. Děkujeme za to, že jste se na nás koukali, na nás tři. Kvalita není topová, ale tam se snad dostaneme za chvilku. Lajkujte, sdílejte, komentujte, šerujte všechno, odebírejte a mějte krásný den. Tak čus. Dobrý, pecka, hoši, pecka pusy.